tý stezky potkáš chlápka jménem Jussi a ten ti poradí, kudy jít dál. Tam nahoře honí se polární vlci, ale jestli chceš, můžeš to zkusit po sobých stezkách dojít do Rovaniemi. Seď se u ohně, natáhni kamaše, sleduj, jak padají hvězdy. Představ si nebe jako koncertní sál. Odlož si ve foaje šedej kabát, jdi na místo, useď se ke zdi, opona pade, začíná představení. Říká se, že když budeš si teď něco přát, bohové tundry to splní, pojďme jim dnes večer věřit.
pořádku jídla je dost a pevná střecha. Jenže co s tím, les počká si rád, nikam nespěchá. A samota za zády ví, že nemá co ztratit. Jednou se otočíš a už tě má a zpět nevrátí. Zatím jsme s vypětím sil zvládli mluvit o jiných věcech. Jenže co s tím, když oba už víme, že jednou přece. Buď se mi ztratíš tam někde mezi všemi těmi jmény, nebo mě do lesa doprovodíš v truhle dřevěný. Jak se ti daří? Jak se máš? Chceš další polštář? Klidně si řekni. Máš dost místa? Je všechno dobrý? Zas bude líp, když vlaštovky vrací se do teplých krajin. Moc mluvím a vím, že právě to je to, co ti tolik vadí. Můžem zapálit svíčky a poslouchat Bright Eyes a zůstat už na věky mladí. Hodně teď chodím z místa na místo, z práce do kavárny, dovnitř a zpátky. Když se mě ptají na správnou cestu, říkám, že vím. A když nevím, tak dělám, že tuším. A některým věcem už dávno nerozumím. I když je chápu, jsou to věci v tvý hlavě a věci v mý hlavě. A správný je špatný a napůl padají ptáci ze starých hnízd do jámy z popela, studí jak hrobka. Když budeš chtít, zkus obrátit list, třeba mě potkáš a třeba tě potkám. Dost těžší, tenhle nový svět trochu mě děsí. Celý ten zvláštní dům, 6 pater, na každém 5 bytů, v každém z nich 4 pokoje. 120 lidí a 120 tváří a žádná z nich není ta tvoje. Marie, chtěl bych ti asi říct, že jsem si vymazal tvý starý číslo, abych ti každý další den nevolal ožralý ve 4 ráno a postý neplácal 5. přes 9. o tom, jak chtěl bych zas být tvojí skálu. Škoda, že neumím smazat ty stavy, kdy přesně tohle se už stalo. Padají ptáci ze starých hnízd do jámy z popela,